Čítajte Bibliu, je v něj můdrost, je v ní život. Pozoríme se na Žalm 105, 2. korintským 7 a Izajáš 5 až 8 zhruba. Žalm 105, 23, 36. Je to jeden velmi důležitý princip. Hey. Žalmista popisuje, ako Jakub se dostal do Egypta, tam se roznožil jako ako plodný vinič, Potom boh zatvrdil sice srdce egyptianou a potom přichází trest na Egypt. Hej. Čo, o čem to hovorí? Prosím vás? Hovorí to o rozdělu mezi pohanmi, mezi národami a mezi Izraelem. A jeden důležitý princip, který je třeba si pamětať zejména poťahom na posledné časy, je následovný, že, že boh žehná Národy skrze Izrael, skrze postoj k Izraeli, to majte na paměti, pohaně, to majte na paměti, aby jsme se modlili je za náš národ, až za ostatné, lebo Boh bude soudit lidí podle postoj k Izraeli, který bude čím dál, dál ostrejší. No a uh, Izrael trestá skrze národy zase. Keď Izrael hreší, tak, tak Boh posílal národy, aby ich umenšoval, trápil a tak děle, a tak dále. Takže tento, tento princip je tu, je tu letitý a v podstatě je to to, o čem hovoří Žalm 105 a je třeba si na to dávat velký pozor. Dávajte si velký pozor na to, abyste nebyli antisemité, abyste měli správný postoj vůči Izraeli. 2. Korickým 7, 2 a 16. Pavel tu vzpomíná předcházející list a vzpomíná následovné. A sice, že trochu jich zarmutil, nebo jich trochu pokarhal, oni z toho urobili záver, urobili pokání, čiže správný záver, oni se zarmutili podle Boha, napravili věc a potom to doneslo dobré ovoci. To a Pavel se z toho těší samozřejmě. Takže je velmi do, důležité a dobré, například, ak nerobíme něco správně a někdo na to poukáže, napomene nás, samozřejmě musí to být velice, velice podle pravidel, podle poriadku, tak to je na, na dobré. Biblia hovorí, nech matle tlče spravodlivý. Větě, a teď... Vám povím pravdu, že doba se za, to, za ten čas, co služím pánovi, za těch ne, 30 roků se doba tak změnila, že dneska je velký problém někomu něco povedat. Vlákladně to bylo tak jednoduše, hej. Ale dnes, dneska do lidí nepríjmu, nepríjmu, to, že nechme to čas spravedlivý, radši se urazí, urážka. Velá lidí se prostě urazí pro například, že s něma nesouhlasíte v něčem. Ono se prostě uraže, uraze, na se a, a, a odcházejí z církve, odcházejí od pána. Je to velice smutné, takže korecký jsou lepším příkladem, lebo tých Pavel napevnul dost tvrdo. Oni to přijali, urobili pokání a potom jejich život byl oveľa lepší, lebo se změnili. Takže, takže je třeba samozřejmě aj to kladivo Božího slova, aby na nás, nebo ten cep Božího slova, aby na nás dopadal tak, aby plevy trochu zmizly z nášho života a ostaly bazrno. Takže nebojme se rozumnej kritiky a rozumného napomenutí. Ještě stále čítáme Bibliu. Izajáš. 5, 8 až 8, 10. Je tu zase pár úžasných e, situací nebo věcí nebo zjavení. šestá kapitola tam je, ako Iziaš vidí pána, je vytrhnutý do neba a vidí něco, co musí být strašně úžasné, vidí všemohouceho na trůně vidí serafínou, cherubínou a zároveň si uvědomuje, že je hřešní člověk. Ale tento hřešný člověk dostává milost, lebo přijde uhlík zoltára a posvětí jeho pery. Co mi chodem znamená, že si musíme dávat velký pozor na ústa, lebo tím se věme velice velice e, pošpinit a zároveň skrze ústa budeme, skrze naše vyznání budeme zachráněni. Potom je tu e, e, sedmá kapitola od desátého verša, lebo keď je, má Izajáš vidění, tak Boh hovorí, že přicházejí súdy. Hej. A ty skutečně prídu, Jeruzalém je oblehnutý a je tam král Achas a Boh mu dává otázku, že či nechce vidět nějaké znamení. A teraz Achas odpovídá tak, že to vyzerá velice pobožně, ale v podstatě není to dobré, lebo hovorí, že nechce pokušat pána. Hej? To je, taká, to je taká reakce lidí lidí, kteří říkají, že ne, že my nechceme větší zkušenost s Duchom Světým, nechceme hovořit v jazykoch, v jazyko, nechajme pána obdaleč, nebudeme ho unavovat a tak dále. A Boh hovorí potom to slávné, že On dá znamení. Nikoho by to nenapadlo. Je důkaz, že toto je, tato kniha je od Boha, nebo Boh sám dává znamení, který by nikdo se neodvážil dát a sice hovorí Pana počne. A porodí syna a dáš mu jméno Immanuel, alebo Boh je s námi. Takže, takže vďaka Bohu, vďaka Bohu, že my veríme takého Boha a máme takou knihu, která popisuje také úžasné věci, že se já jsem za to velice vděčný. Lebo toto znamení se naplnilo a skutečně pana počla a porodila Ježíše Krista, našeho pána a záchrancu. Prajem vám všetkým, abyste mali dobrý vztah s Ježíšem a byli dobrými učeníky. Pán vás požádá.